Ahoj, Frik, zdraví vás Defy u 28. části Let's Play. Nahradil jsem z 3 navíc dodatků a já se omlouvám, že ještě není hotový pokoj pro rodiče, ale to budeme řešit buď v průběhu tyhle části nebo až příští. Každopádně, co je hotovýho, je pokojíček pro Belu, se kterým jsem strašně spokojená, strašně. Tak my se na ně rozsvítíme. Protože je tma, předělávala jsem ho docela dost dlouho a rozhodla jsem se, že jí dám tady tu palandu, aby tady bylo víc místa. A já jesp, už se můžete kochat, jak jsem jí to tady zařídila. Ještě si tady takhle hezky dáme stěnu, protože druhá strana vypadá taky takhle hezky. A vidíte, že je Frik prostě do koní. A jas, tak tohle jste Beli pokojíček. A Bela si půjde lehnout. Jsem docela ráda, že má takovouhle náladu. To se často nevidí. A možná, že je ráda, že má nový pokoj, hezky. Matty je úplně v prčicích, co se děje. Něco tady tak jako by mě šustilo. A půjdeš se vyčůrat a půjdeš se lehnout. A what are you doing? Co děje? Jo, ona uklízí. Vargam! Jeep! What's happened with you? Zkusíme... Aře otevřít dvířka, nebo já nevím, jestli to je chlap, nebo... I don't know. Tak a každopádně musíme určitě nakrmit všechny zvířata. Jakže nemali. A co se týče Sandry, tak to je docela taky v prčicích. A chtěla bych jí udělat nějaký nový účes a tak. A i Mattovi nějaké trošičku změnit. I když té Sandře to necháme asi na zítra, protože ona stejně bude mít narozeniny. A těším se, co asi dostane. Tak, všichni zpět, ty by si mohla se čekat, až máma bude spát, aby Gia mohla vyjít ven. Tak, Gia už se vzbudila. Tak, přesně tak, i s ní žolí. Nechceme s ním zrušit určitě vztah. Budeme hledat nějaký upíry do města. Já si myslím, že jí stejně klapnou policajti, protože nemůže ven po večerce. Nevím, co to je za blbost. Jestli teda v Americe mají nějaký. What's happening? What? Jo, I've got it. Pálivé jídlo. Já jsem si říkala, že jsou mimozemštěni. Tak. Ty se normálně převlíkneš. Jolí. Tak vlastně fakt nechce. Kdo to nahoře je? To je máma, ona mě uvidí. Myslím si, že se jí něco stalo ošklivýho. A jdeme. Proč jí to všechno dalo pryč? Fíha, to bylo těsné. Celá domácnost byla na nože kvůli tomu, jako měla Gia náladu. Naštěstí všechno. Aha, při starém. Dobře, no. Tak to nevadí. A my zkusíme někam vyrazit. Třeba... Navštívíme Plazmu. Je to upírský klub. Budeme se modlit, že ji nevyhodí. Já jsem ráda, že už teď nebude řvát žádný děcko a tak. Prakticky se můžeme věnovat dospělejším simíkům. Tak. A kam pojedeme? B1. Asi sem. Je tady nějaký upír? Co se děje?
třetím výtahem! Otačím! Fuck you! Fuck you! Je to upír? Ne. Je to nás to upír? Ne, je hnusnej. Když bychom to uměli to přemístěvat. Tady někdo hraje na piano. Je to vampire pianist. Jo. Dobrý den, rychle mě schovej, tady po mně Polda. Sakra, ona jde zase na zpátek. Já s ním nechci jet! Na zpátek! Sakra, goddammit! Co děje tady? Oh, shit. Jo, zase moje, ona je tak strašně rozpomelej. Tak se vyfotíme, blázna. Ano, tak strašně sladkej. Ta postel. Ten pelíšek je přesně jako dělaný pro něj. By se najíst, čiku. A kde máš nějaký kostičky? Máš venku? A koupili jsme trampošku, to jsem zapomněla říct. Tady máš kostičku. A Tara spí v jeho venkovním domku. That's so weird. Tak si vezme i z jeho misky klidně a my se jdeme podívat za Gio. Web Bruxer. Má krásný teda šaty, abych řekla pravdu, tak... ale je takový lákadlo na upíry, taková slušná dívka. Jakoby. Lovná korist od nepřátelského upíra. Prosím vás, nebuďte moje rodiče. Budu muset. Fuck you. Mom, please don't do that. Mom, please don't do that. Dag, dag. Jak jsi dovolila se vyplížet do baru, ještě tam, kde jsou ty největší uchylové? Říkají si upíři nebo tak. Mami! Domácí vězení? Ne! Hele, běž dolů. Už takhle jsem ti dovolila se líčit, tak běž dolů a chovej se normálně. Dammit. Nastražit past, zapsat se do mému školního kroužku. Ne, nebude chodit nikam. Četovat, nebudu stát na netu, četovat s někým a s kým, s nějakým upírem. Sakra, žádný ho neznáme. Četovat s někým. Bože můj, po kom ta holka je? Tak. Ara si tady lítá. Aby se nám neulítne. No a to střihnu, než se něco bude asi dít. OK. No a jsme v pokoji u G. Teda chytila kořist. Ty jovka. Co ona chce? Divný, normální věci. Už nechce být pokousaná upírem. Přátelsky, zeptat se na den, dělat obličeje. Přátelsky, mluvit o dešti. Pomyšlené spiknutí, rozpívat se na domě a stěžovat se na školu, yes. Co to bylo? To byl hád. Mám, že neutekl. Ona je smutná. Vzdálená přítelkyně. Jolie je přítelkyně? Jolie, ty jsi divná přítelkyně. Tak určitě by se potřebovali asi. Prášit vztah. Bez zaměstnání. Co s Lagovanem?
chtěla leguána. Nýbný. Musím se vypířit z tomu zase. A koukám, že mety, slyším, že mety vzhůru. A ta rozpinká tady teď, to je fajn. Já bych potřeba, abychom už něco snědli, aspoň ty párky v rohlíku. Tak, sprchá a do práce jde za 7 hodin. A za chvilku pospíším, povýší. Hygiena. A to už se taky vzhůru? Co to tu smrdí, že bych to byla já? What? Tak, a Bella je vzhůru? Co to je? Setka se snad přirozenou bytostí. Cvičit kardio. Tak malá. Cvičit kardio. Páči v rohlíku. Ona může cvičit kardio, nebo co? To nejde. Já se na domácí video. Diana měla vážně příšerný dech, cítil se to, ona je nechutná, jako. Hi, daddy. Hi. Hi. Tak. By jsme měli, počkej, víš, co by si ty mohla udělat? To by si mohla udělat, že by si... Jak to, že nemůžeš naprogramovat nový recepty? To všechno je tu jídlo. Pokročilá technologie. Tak zkusím něco nakoupit, ne? Hackovat. Najít kupony, stěhování. A... Nemůžu koupit knížky přes to. Přes internet. Asi ne. Tak, pokročilá technologie, jo. Tak pokročilá technologie. A ještě koupíme pro tu... Aby se mohla sklovat vaření. Má na úrovni 5. Kamarád! Kamarád! Takže to není kamarádka. Ještě jednou budeme o dešti. Poznat se. Plácnout si. Hrát kámenušky papír. A ona si pak půjde na záchod a... Dát si ďábelskou sprchu a půjde si... Půjde si hrát počítačovou hru. Šachy třeba. Tak ty už tam jdeš, super, ty spíš. A takže potřebujeme. Jezdecí by se nějaký mohli koupit. Sociální sítě nepotřebujeme. Věda a genetika. Vaření 2 asi. Tyavka, ty konc nevím, co to je. Věda, to chápu. Vynalézání. Ne, sociální ne. Jezdectví, jaký ne. Věda, charisma. Ale to tady není. Sociální sítě, svazek druhý, mixologie. Alchymie. Nope. Tak koupím aspoň tohle. Pravděpodobně musí pracovat na tom robotovi nebo něco takového. A to se mi jako zase nechce. Go home! Mohl bys pracovat aspoň teda na... Tohle je peklo, ten překlad, to je peklo. Jsiš na tom dobře? Jo, to jsi vyčesala číka, vy se stáváte kamarádama, jo? Tak, můj pamasek. A Ani má ráda, that's so cute. Tak, malá půjde... Záchod? Půjde se osprchovat. Nepůjde. Ani nepůjde na záchod. Fuck damn it. Tak, myslím si, že jsme to trefili. Tak, jdeš do školy. Chtěla by to fakt poznat nějakého toho upíra. A ty neděláš nic, že jo?
Mohla by se aspoň přihlásit jako malířka nebo něco takového. Snědli jsme. Já bych docela ráda vyházela tady všechny ty věci. Ančovička suši, tak to vlastně budou další na řadě. Víš, máme, ale já musím jít do školy. Čekej. Tak jo, do školy můžeš. Do školy můžeš, běž. Povýšili jsme, to si hnedka přečtu. Každopádně běž, běž do školy, běž do školy. Go girl. Tak. Gratulujeme, Matt získal od rady města Bridgeport nový titul odborník na krizové požáry jako uznání za hodnotným činu. Počkat. Hasiči a požární stanice z celého světa vás mají za odborníka na boj s nebezpečným ohněm, který vypuká, když se zřítí budova, uniká plyn, nebo když oheň spotřebuje veškerý kyslík a hrozí výbuch, nikdo nezná povahu ohně. Lépe než vaše pověst vás předchází, kamkoliv vy jdete. Tak a my naplánujeme večírek. Teď už tady děti nejsou, tak je to ideální. Co na tom neděláš? Tak, na seznamu bude Tlosto, protože to je jejich jediný kamarád. Já bych chtěla nějaký upíry. A sama, Tlosto, upír. Hemlock Bellissimana, bába. Všechny Hemlockovi. A bude klidně od 11. Narozeně nová oslova to bude. A každodenní. Ty je v kolikých lidí. A něco určitě navaříme. Tak. Podávat. Mně tady přijde, že tady je strašně moc světla, ale zbytečně prostě. Tak co bychom tady mohli ubrat? Tohle? To nám nějak nic neřeší. Tohle? Ty, co tady svítí? Nebo se to jenom laskne? Asi se to jenom laskne. A zkusíme dát, když tady tohle. I think it's much better. A zase tam jakoby nic moc nevidíme. Moment, co kdybychom tam dali nějaký panel, aby se to podsvítilo. Aha. Gem move objects on. Yep. Já to tam dám ale bílý, co to nevypadá zrovna krásně, ale nebudu to řešit. Tak, jo, jasně, fajn. Levituj si ve vzduchu. Ono to není vidět, tak paráda. It's great. Tak, aspoň tam Plasta se laskne prostě, protože to je z takového divného matroše. Tak, nasmažíme nějaký věci, fritovat, podávat, budeme podávat kuřecí stehna. Tohle se vezme klidně do inventáře. Hezkou jenom. Tak, stehna máme. Pak. Je to strašně nepříjemný, jak to svítí. Možná, že bychom mohli změnit barvu té linky. A to z nějaký tý gumy nebo z kovu nějakýho. No, určitě. Ono to svítí stejně. Je to tímhle. Možná, ne, ne. Nevím, čím to je. Já to nechám takhle. Peču na to. Tak, tohle to... Jo, on nemůže. Ona může. Nemůže? Tak fajn. Ty se snaž poznat novýho kamaráda, aby ses mohla s ním povídat o koních. Tak, stačí kuřecí stehna. Chtěla by to krvavý kuřecí stehna. Podávat moučník, dýňový koláč bychom mohli mít. Myslím, že oni jídlo přinesou, takže... To a ráda, byla bych ráda, kdyby to, kdyby snědli tady prostě nějaký ty brownies třeba. Brownies, sushi můžu sníst. Koláč si můžu taky vzít. A dobrý den, pojďte dál, já vím, že nejsem upravená, ale... já nevím, kde je můj narozeninový dort.
I don't know where the fuck is that. Kde pak máme narozeninový dort? Mně stačí tam obyčejný, ty javka, takových. A je tady fakt hnusný bordel, nevím, kde je ten blbeček, který jim to má uklízet. Já ještě peču tady koláč. Ahoj, tebe jsem dlouho neviděla. Nevím, jestli vůbec kdy viděla teda. A dobrý den, Logane. A zrovna jsem vás mluvila, Jeremiusi. Vy jsme se měli nějak seznámit trošku asi. Požádat o slušné chování. A děkuji, že mi pomáháš, Morrigano. Tak. A s touto bychom se mohli hrubé představení. Přátelsky, zeptat se na známku? What the fuck? Přátelské představení? Jsi taková bleda. Met. Forgot. Tak doufám, že se tady nic nestalo zatím. A moje žena slaví narozeniny, já tam nemůžu být u toho. A já budu slavit za 4 dny. Všichni rostem. Nope. Oh my god, já jsem to lekl. Velký požár. Jdeme za Sandrou. Oh. Drzí host. Tak, já jdu svoknout svíčky. A mě štěstí! Tak šup, co jí trvá. Tak, je to tu. Sandra má nějaký jiný účes, vypadá, jak by jí splihly vlasy. A možná, že se to na ní trošičku podepsalo. Dovete si každý koláč, já si nedám, já držím dietu, ale tady jsem nám už jeden nakrojila. Vemte si brownies a já asi půjdu na toaletu. Sakra. Hele, Chico a Taro, nežebrejte tady, běžte. Všichni mizej. Ok, jdeme. To máme opraváře tady na tohle a... Ježišmarja, musím jít za Metem. Ten si asi sám jakoby neporadí bez mé pomoci. Tak, kde pak to jsme? U nějakého boháče. Může tam jít? Oh, shield. Vlastně se budu muset vyfotit. Já to vždycky tak dementně zmáčknu. Jedna fotka. Ještě druhou. Tak, yes. Hustý. Tady kroupy. A nejde doma už. Kolik? Ona má 15 tisíc, jo.
Vliv mezi mimoni, vliv mezi rebeli, ten bychom se mohli koupit. A pak bychom mohli... Dáme jí tohle. Ať si nemusím chodit už nikdy v životě čůrat. Tak, Jolie, don't. Nemám na tebe náladu. Mám se dělat plzku z prchu a půjdu si lehnout. Máme, byly tady dneska nějaký píry? Samozřejmě, že nebyly. Žár je docela fakt velký, ten už je uhašený a teď musíme osvobodit semíky. Nevím, jak se tam dostane přes tuhle bránu. Kdo není doma, on se tam prostě nedostane. Já asi začítnu, aby to mohl vylomit, protože jinak to nedodělá. Takže já dám testing cheats enabled true. Testing cheats enable false. Už mi tam chybělo Dčko. Proč se nemůže přemístit? Je už. Takový cheatek, je to nedomyšlený teda. Chceli jsme to takhle udělat, jinak bychom to nedodělali. Nebojte se, už běžím! Ano, to nejde vylomit. Tak zkusím tohle vylomit a já jdu ještě sem, byli se má celé. A se bavíš s upírkou? Jep. Ty asi nemáš rád koně, viď? Ne, to teda nemám, já radši lidi. Aha, jakže... To na mě působí, jak bys tam vysala trochu jinak. Ale můžu si dát kousek dorta. Dej si brownies. Ok. Tak, na záchod si nechce. Půjde do té sprchy a půjde si pohladit houpacího koně a půjde si hrát. Už to prolomil ty dveře? Or he doesn't. Yes, je vevnitř, takže osvodíme Lizu. Lizu? Proč nemůžeme? What the fuck is wrong? Oh my god. Já to asi nedodělám. Jedině, že bych tady to smazala prostě. Já fakt nemůžu, jako jsem nic. Dementní! A co kdybychom... Já to nemůžu udělat prostě. Teleportovat sem to můžem a tady to stává už asi... Počkat, co kdybychom uděláme postavit na tomto pozemku. Tady to zase to bychom zrušili. Dám jim tu nějakou úplně obyčejnou bránu. Complications. To se mi sem strašně hodí, co? Já move objects, aha, nebo co? Asi jo. Move objects off. On caps lock, yes. Tak co, počkat, tak. Trošku jsme to tady poničili všechno. Tak a teď ty dveře. To je hnusný, musím nějaký honosný. A tyhle, jasně.
To jsou ty elektrický. To jsou třeba tyhle, budou černý. Budou černý. To není černá. To má černá. Tak. Tak. Co teď? Zkusíme navštívit domácnost. Zkusíme vylomit ještě jednou ty dveře. Proč nejde dovnitř, sakra? Goddammit, neříkej mi, že musí vylomit všechny. Go inside, motherfucker! Ne, prostě to nejde. Víkej, že to skreču. Nevím teda jak, ale asi restartujeme meta. To je prostě strašně nedomyšlený. Ale furt má tu příležitost. Shit. Nevím, jak to udělat. No já to nechám bejt. Buď se to nějak jakoby vypne, ta příležitost, nebo ne. Vidím, že tady máme strašně moc jídla divného. Daedra. What the fuck is Daedra? Mohli bychom z Daedry udělat možná mimozemšťana. Mimozemšťana, ty já se to kecám. Upíra, ale nevím jak. Možná, že takhle. Tak, a už z ní máme upírku. Aby se s ní případně mohla bavit Gia. A nechat se třeba kousnout. Já nevím, jak to fakt funguje, když jsou teenageři. No a co ještě udělám? Já nejdřív teda se postarám o toho meta. Ten si půjde asi rovnou lehnout. Tyjovka, oni tady mají lososa. Já tady tlosté jídlo prostě všechno šouknu sem už. Ten dýňový koláč, děláme sem ty stehna, ty jsou taky v pohodě. Ten dort, ať tam klidně je, otevřít. Co máme za takového starého? Tady tohle máme starý, tohle. Čili con carne, to tam ještě nechám tlosté dort, ty už jsou starý. A ty suši tam dáme tak i tohle. Já nevím, proč tady máme takovýhle věci. Jako cibule. Šup. Šup. Oh, nedávám to na zem, že ne. Aaaa, stop it! Ne! A oh, za 7 prodáváme, super. Tak, dobrý. A oh, ty vstávě, aby se s ní seznámili. Použij megafon, wow. Shields. Ano, odešlo. Protože mě tak blízko žolí. Použij megafon? Čemu ho dostala pro boha? Jo, ona je rebelka. Nevím, co budu dělat s tím pozemkem. Buď o resetu, nebo fakt netuším. Každopádně změníme teda image Sandře. Jinak takhle vypadá Sandra teď, když je starší. Myslím si, že jí to na kráse neubralo, má furt nádherný oči a já se teď jdu pokusit něco s ní malinko udělat. OK. Tak a takhle Sandra vypadá teď. Chtěla jsem jí dát nějaký šatky, takže jsem jí dala takovýhle. Myslím si, že jí to sekne. A je to. A teď konce ještě podíváme, než ukončíme tlustu část na toho meta nešťastného. Docela jsem se s tím trápila předtím, než jsem zase znovu zapla nahrávání. Já zkoušela jsem to přes debug a přes mastera nějak vyřešit. A co jediné mě napadlo, že mu budeme přes master controller muset ukončit zaměstnání a znovu mu ho asi přiřadit, protože furt tady má tady tohle a nemůže s tím prostě vůbec nic udělat. Takže má hasiče skrýt, ukázat skrýt, má to tady pořád. Je to debilně vymyšlení, že prostě to nemůže odřeknout, tu práci, nebo že nevyprší nějaký čas. Nevím, jestli to tak jde nebo ne. Každopádně má práce na osmičce, takže já se na něj podívám. Přes mástra, pokročilý asi, pokročilý. Kariéra, ukončit.
A zmizlo to, já doufám, že to teda zmizne i jakoby odsud. Yep. It's okay. Myslím, že to je, nevím, který to byl barák, tenhle? Ne? Který to byl barák? Tenhle ne? Tenhle? Ne, byl bez bazénu. To nevadí, že paní všechny tady ty domy asi budu muset změnit jim ty dveře, aby se to neopakovalo, protože to bylo docela dost nepříjemný. No a znovu mu teda dáme práci. Jež máme, my máme na domě ty světýlka, tak to musím dát taky pryč. Když už jsme u toho, tak je dám pryč. A žádné. Bum, bum, bum. Oh. Tak, a zase na meta. Master, pokročilé, kariéra, vybrat si práci, hasič a dáme mu osmičku, ve který byl čerstvě, takže mu tam už nic dalšího přidávat nebudu. Super. A já se tady s váma rozločím, doufám, že se vám ta část líbila, bylo taky chaotický a takový napínavý, ale prostě jsme to zvládli. Mějte se úžasně, krásně, hrajte to Serious a příště zase ahoj Freaks, ahoj, ahoj.